V uplynulém měsíci proběhlo před novou budovou Národního muzea restaurování alegorického sousoší Nový věk od sochaře Vincence Makovského. Původně bylo sousoší vytvořeno pro Československý pavilon na světovou výstavu Expo 1958, kde také získalo velkou cenu světové expozice v Bruselu. Restaurátorský zásah byl vzhledem ke stavu sousoší nutný. Stav Sousoší byl nejprve zhodnocen a poté, co nebylo nalezeno žádné mechanické poškození, zahájili restaurátoři čištění povrchu mosaznými kartáči. Sousoší bylo tímto způsobem očištěno od krust a korozních produktů bronzu. Nakonec byl jeho povrch ošetřen pěti vrstvami konzervačního vosku. Každou z nich bylo třeba rozleštit. Po skončení restaurátorských prací mohou návštěvníci nové budovy Národního muzea obdivovat Sousoší v jeho původní kráse.